Ok, takže dneska budeme se koukat na video od Johna Mrejánka. Fakt se vám omlouvám, ale já bych vám něco rád ukázal. No, jdeme vám něco ukázat. Fyzio nová songa, která je nová už 1.1. dneska je 14. a mám to naplánovaný až na 14. února. Kámo, to prostě, to je ještě další měsíc, jo. To prostě, já nevím, jo. Měl bych vydat nějaký den prostě všechny své videa, protože je to fakt jako... To Fyzionová songa je reakce na songu, která až to video vyjde, tak bude stará měsíc, 2,5 měsíce, což je moc. Tady je výmluva, že jsem neměl čas to editovat, i když to jsem se editoval ještě ten den, co jsem to natočil, prostě je to John Mariánek, jo. Spíme v bytě za 1,8 miliardy korun, 73 milionů euro. Co ty tady děláš, ty vole, víš kolik je hodin? 3/4 na vole, dej like a odběr, kurva. Odběr mám, abych viděl tvoje skvělé videa a like. Teníkách. Tady jsem si postavil kámoše Bureše, protože tady nikoho neznám, vole, v New Yorku. Tam máme chicken, vole. Jdem za chicken. Tady věseníku. Bydlíme v apartmánu. Máme. Za... Na celé... V New Yorku, no mě. Tak to se ani nevím, že to tak stojí. A tolik stojí. A těžkařů, víš jak? Vězdě, no. Let's go, come on, to zvládneš. Já si prdel, samozřejmě jsme tady v New Yorku, v Central Parku. Vlastně, že mám tady 10 cm kokainu. V tomhle videu, po tom, co... Kokainu! Já tady skouluju Abby a zakupuju 5 metrů pod sníh, tak si ukážeme tady tu budovu, kde bydlí můj kamarád, který je multimiliardář. Máš nějak moc těch kamarádů, ne? Mě ho doma, takže si ukážeme jeden z nejdražších výhledů na celém světě. Pokud se nepletu, tak v Americe už nic lepšího ani neexistuje. To mě mrzí. Tohle video to vole prostě bude downhill. Máte se na co těšit, kurva. Nice. Asi se boj. Na Mariánku, ty vole. Kdo to video natáčí, když je Abby tady, já jsem tady, ty vole. Co jste si mysleli? Sdělám všechno sám, kurva, ne? Ha, ha, ha. Let's go, boys! A vole, nezapomeňte, že je nový rok 2022. Já dělám 19400 kliků denně. Vydělejte aspoň 1000, jo? Ať už jste kdekoliv, tak dělej. Vždycky si můžete udělat čas na to. Udělat nějaký kliky, vole. Tahle budova má teda 70 pater. To jsme na 60. poschodí. Nejk jste nejvíc, takže... Pepérko po ránu. Na. Taky chápu. Tam jsme teď točili. A tohle je ten apartmán. Je 1,8 miliardy korun českých. Ty p***. Jako, nevím, ale já si myslím, že to mám lepší, ne? Pojďme se na to podívat, boys. Para boys, takže to nejdem kázat trošku. Samozřejmě tady máš privátní výtah a jak sem vyjedeš do nějakého toho 60. patra, tak tady tě přivítá tohle přiložnice, 4 záchody a nejlepší výhled v New Yorku v Americe. Tady barák o 4 patra výš se teď prodal za 99 milionů dolarů. 5 pater pod náma se prodal za 55 milionů, takže když bychom šli tak nějak průměrem, tak tenhle barák stojí 75 milionů dolarů. Takže nějakých tady 1,7-1,8 miliard korun českých. Takže to není nejdražší. Je to barák tady mýho kámoše a Adama, který vlastní jednu z největších recyklovacích společností v Americe. On má odhadovanou net worth 1,8 miliard dolarů. Ale ten výhled je fakt krásný. To reálně vidíte celý New York, ty vole, plus ještě ten Central Park. Výhled tady máte 360 stupňů. A já ani nevím, co vám tady k tomu říkat, vole, to prostě... Máš to prozkoumávat, vole. Vole, kurva nádhera. A je to takový smutný, protože už jako nic lepšího vlastně na světě není, než takovýhle výhled. Je, a nevím, se pater víš. Tady s těma videama, protože tohle možná bude to nejlepší, co si ukážem. Na tohle videa, tak oni jsou všichni v našem stínu, té naší budovy. Vrhat stín na takovej park
je kurevsky drahý. Jakože to je pravda. Kurva, jak normálně ukážu tu vanu. Ještě než si ukážu tu vanu, tak tady spí teď teda brácha, jo. Tady máš jednu z těch ložnic, jo, ustelená postel. Ale vidíš to prostě, tady jsi vole jak v nebíčku, kurva. Jak normálně, kdyby jsi spal vole v nějakém mráčku. Vidíš to? Prostě 360 stupňů máš vole prostě výhled. Chci se na to říct, kurva. No pojď, ještě tady ukážu pár věcí. Tady normálně jako místo koupelné, klasicky, už to všechno mramorový. Máme nejhezčí výhled na celém světě, jo, a dívejte vole, co dělá Chicken. Chicken je tady zalezlá, jí mandarinku a čumí vole na Netflix. I když tady máme nejhezčí výhled. Netflixem. They like. A odebírejte. Odebírejte. A teď už si ukážete na tu vanu. Woo, boys. Čumte na to. Co víc si přijela, boys? Ty pičo, to je jako fakt nádherný výhled. Jako, to vidíš, celý New York, to je fakt nádherný. Tyba, kdybyste teď mohli cítit to, jak se cítí moje prsty na nohách. Tvoje prsty se cítí úplně stejně jako moje. Mám vyhřívanou podlahu, Horste. Skleněný dveře na hajzl. Já ani nemáš jak to splachovat, jo? Ono normálně, vole, vylezeš ven, nemůžeš se ničeho dotýkat, vole. Zavřeš to. Samozřejmě víš, že jsi tam nikdo nevychcel, ne? To nechceš zavřít. No, jdem dál. Tady si nastavuješ, jak teplou chceš mít tu podlahu. Všechno zase mramorový. A tady spíme já s Chicken. Normálně takovej, vole, víš co? Ložnica, vole, jak na vesnici, klasika, pohoda, ale... Na vesnici, přesně tak, já mám madračky na zemi, vole. Vím, že hodně z vás má 1,8 miliardy korun, abyste se tady tohle mohli dovolit. No jasný, mám v kapse tady, vedle. Věci, co jsou pod náma, co jsou součástí téhle budovy. Takže tady u výtahu máte menu, kam chcete jet, tady jsou ty patra, kde se bydlí herna, jídelna, lobby. Spa a gym, posilovna a dole máte vole wine storage a skladovna vína, takže se tam nepodívat. Jak si myslíte, že stojí jedna ručka? Tak kdo si typl $1,000, tak měl pravdu. Nice! Jedna ručka kolem 22 000 korun. Ty pičo. A ty větší myslím stojí o $2,000. 50 000 korun za jednu ručku. Proč ne, vole, proč ne? Nebo můžete jít do Lidlu, vole, a nakoupit si hodně chleba a budete to mít tak jedno ruku. Jak si sedneš na gauč, vole. Kamo, tady ty gauče s těma dle špuntama, prostě s těma dle, jak kdybys, vole, do toho zapíchl něco. A prostě tyhle ty gauče jsou skoro v každém filmu a takhle, kamo, jsou kurevsky drahý gauče. Pocháš si tím, že tady nikdo není. Celou posilovnu máš sám pro sebe. To je fajn. Ty pič, to je krásný bazén. Jo, vyplatí, já bych to koupil hned.